Půčka, cože? Marvin Oakley, tak rychle, kámo, teďka bych to rushoval jako nikdy. To je příležitost, která se vám jen tak nikdy nenaskytne. Čau lidi, já jsem Tomas u nového videa. Dneska je to video ze hry PUBG Mobile a máme tady zase komentovanou runku. Tyjo, Hofenz, jo? Ten se toho nebojí, v bootcampu je? S Marvem, a OK. Tak to potom, jo. Jo, to je vlastně první osoba. Tak to bude mi těžký teda. V bootcampu 3 týmy, nejmíň. 4 tady teda, 4 týmy. Little Burger. No, tak to nevím, komu se započítal ten kill, si myslím, že spíš tomu Little Burgerovi. Kde pak máme Adama? Ten je v Pajnanu, dobře, tam... Tam se s někým fajtí, dobře. Fajtil se s Ryanem. Co tady máme dál? Zefix je někde úplně ve vodě. Co to jako je? A... Tady ten nevěděl vůbec, kde je Martin. Takže Martin ho krásně vypnul. A teďka Baldy tady... tak to bylo těsný. Baldy tady teďka noknul Jacka Dennyho, ale Martin tam vyběhnul a zabil Baldyho. Tak, Marvy to rushuje. Tady asi dodělá Pinkie Pie. Ne, nedodělal. Jo, už je. Už se o to snaží a... Nikolas... Ten neví, vůbec neví. Ale totálně vůbec neví. A už o sobě vědí a Marvy zabil Little Burgera. Tyjo. Karka a AKáčko má. Dobře. Nechápu, proč se... Tyjo, teďka pěkně noknul Fenzia. Tak tyjo, ty se... Jo! To kolik jsi měl životu? Marvy zase dal strašně moc Redovi. Marvy tady je. Má fight s Redem. Oni fightěli přes ty dveře, které já vidím, že jsou zavřený, dobře. No, takže oni byli otevřený a Marvy zabil Reda. Má vůbec Hofenz nějaký kill? Nemá. A Marvy ten má 3, ne? Cože? To kolik lidí tady zabil? Tady u bootcampu je fight. Marvy noknul Jacka Dennyho. A Marvy zabil Martina. To jsou ty, kteří předtím vyfightili ten Paradise. Škoda, no. Tak Marvy teďka už má 8 kilů. Pěkně. Tak Rene, tak ty máš teda štěstí, jestli tě teďka tady přesto... Teďka už tím pádem musel vidět určitě. No tak neviděl, dobře. Kouká úplně na druhou stranu, než je Ren. Cože, Marvy zabil Perníčka. Kde se zase co se děje? Sakra, však jsem dal sem. Nechci cestu. Dobře, Marvy tady zabil Perníčka teda. A nevím, jestli Perníček měl teammatea. Spíš to vypadá, že Perníček teammatea neměl. A Ryan teďka zabil toho Davea, dobře. Hofenzio. Tady s Marvym jdou na Viruse a Epi. Nebo spíš oni jdou jenom k tomu dropu. A Virus a Epi tam vidí na ten drop. Takže teďka uvidíme. Jo, Virus už střílí po Marvym. Virus asi nokne Marvyho, ne? Ne. Tyjo, Marvy teďka noknul Karkou Viruse. Tak teďka tady už to bude. Tady to bude těžký, no. Ale počkej, teďka tady má Marvyho pod sebou. A škoda. Marvy mu nezbylo moc životů, ale... Ale zabili. Fenzio s Marvym asi jdou tady doprava. Ne, už začali zatáčet. A už tam běžej. A Ryan tam taky už jde k těm domečkům, takže... Tady se něco stane. Tady se určitě už něco stane.
Jo, Ryan je tamhle na kopci, dobře. A Fenzio s Marvem jdou odtamtud. A Fenzio si jich všem už. Tím pádem Marv jde k němu už. A tady bude teďka přestřelka mezi nimi. Ale tam ještě Ryan jim půjde dozad. Jo. Ukrně, ty tady stojíš nějak v openu. No, jasně. Půčka, cože? Marvin Oakley, tak rychle kámo, teďka bych to rushoval jako nikdy. To je příležitost, která se vám jen tak nikdy nenaskytne. A už je zvedlej. No. Marvin je zase Oakley. Ofenzio má minulou životu. A Leoš Pro je zabil. OK. Tak tady se to rychle obrátilo. A uvidíme, kdo vyhraje, jestli vyhraje Ryan. Jediný z týmu 18. Nebo tým 2, Leoš a Lukin. Teďka už tady je v poslední souboj. A Ryan umřel, takže Lukin a Leoš to vyhráli. Pěkně. Tak, pěkně to zahráli. Je tady vidět, že první místo Leoš a Lukin. Leoš má 3 kill, Lukin má 1. To Ryan tady je se 3 killama, pěkně. Wow, wow. To třetí místo. Ten Marvy s 11 kilama, pěkně. Fenzio, žádný. Čtvrtý místo, Cash. Tak jo, jestli si chcete taky zahrát tyhle ty roomky komentovaný, tak přijďte na můj Discord, má toho v popisu videa. A určitě bychom chtěli, abyste přišli do našeho klanu, takže přijďte. Vítáme tam každýho. Ale tohle už by bylo pro tohle video všechno, jestli se vám líbilo, dejte like, popřípadě odběr a zase u dalšího videa. Čau!